Příjemný den, vítejte u zpráv z regionu Jižní Moravy. Ždánice se staly místem velkého setkání milovníků historie cyklistiky. Histopedál se tu konal už po 12. Do historie cyklistiky se o víkendu ponořili Ždánice. Asi 130 účastníků ždánického histopedálu vytvořilo kulisu jako při natáčení filmu z doby První republiky nebo Rakouska-Uherska. Kola stará 50, ale i více než 100 let poprvé předvedli při jízdě elegance. Historické kolo je něco podobného jako historický auta. My ty parametry jsme se na to dívali a v podstatě auto historické je vyrobené do roku 1970 v dnešní době. My jsme samozřejmě posouváme tu hranici, ale ty historické kola, kdo přijde, zúčastní se, má kostým, samozřejmě nesmí přijet na nejmodernějším elektrokolu, to by tady jistě svítilo. Ale rádi každýho přivítáme. Ždánický histopedál se konal už po 12. Letos ho ovšem podpořila Evropská unie, která přispěla 25 tisíci eury. Tomu odpovídal nejen rozsah akce, ale i množství cyklistů a hostů z Německa, Rakouska, Česka i Slovenska. Jednak družební obce, jednak zde máme, jak jsem se už zmínil, prezidenta agrární komory Burgenlandu jako takového VIP hosta. Nejobletovanější cyklistkou byla ale zdejší rodačka Andrea Misbachová. Ta si před 2 lety vyzkoušela anglické vysoké kolo z roku 1876 a letos ve Švédsku se na něm stala mistryní světa na 1 míli. Na histopedál ovšem přijela na zbrusu nové replice. Sama si ušila kostým, který uspůsobila nejen historii, ale hlavně potřebám jízdy na vysokém kole. Na to kolo vlastně se nasedá, má to takový 3 fáze, jako jo. Je to vlastně, tady je stupačka, takže na ní se takhle jako nasedne. Potom vlastně se odrazím, jakoby vyvrštím, sednu do sedla a šlápnu do pedálu. To jsou ty 3 fáze. No a stejně tak se i zasedá dolů. Dává mě to jako hodně, protože mě baví ta elegance, ty lidi kolem. Jako. Musím říct, že hodně mě podporují samozřejmě přátelé, rodina, protože bez nich by to jako nešlo. Nakonec vlastně i tady na tohleto kolo se mě všichni jako složili. Maminka prohlásila, že povídá, tak a Jiríny počkají, pořídí se ti kolo. Cyklisté projeli v sobotu nejen parkem, ale i ždánicemi. Pro děti byl připravený speciální program Tour de Kids. Hrála historická hudba, vystupovali mažoretky, chutnalo se víno. V neděli se pak konala mše, ale i představení elektrokol. Výstavou a povídáním si lidé v Lužicích připomněli svého souseda Olina Pindu. Nešlo o poslední akci se vzpomínkou na svérázného člověka a umělce. Připomínkou zajímavé osobnosti byl tematický večer ve starém kvartíru v Lužicích. Patřil místnímu výtvarníkovi Olinovi Pindovi, který před 2 lety zemřel. Příchozí si kromě jiného mohli prohlédnout některé jeho kresby a skici. Chceme, aby to, ta jeho pozůstalost byla stále živá, protože jsou to perfektní kresby. A chceme, ty kresby jsou všechno Lužicí zobčené před 20-30 lety, většinou z hospod lužických. A my třeba konkrétně, já jsem jeden z nejlepších kámošů, už poznávám tam tak polovinu lidí. Takže bych chtěl, aby lidi tady v obci, co sem přijdou, poznali ty další, aby jsme vlastně udělali pořádný archiv. Vystavené kresby představují přibližně jen čtvrtinu toho, co po sobě svérázný umělec zanechal. Kromě toho po něm zůstaly i obrazy nebo plastiky. Bratr má plno obrazů perfektní, nádherný. Tak chceme, aby to žilo a občas vždycky uděláme na něho teda vzpomínku a nějakou výstavu připomenutí lidem. Kromě jednorázové výstavy bylo součástí večera zpívání a hlavně povídání. Příchozí mohli vyprávět o vlastních zážitcích s Olinem Pindou. Mužský sbor z Lužic opět uspořádal závody traktorů. Ty letošní se muži rozhodli zpestřit několika novinkami. Závody traktorů nazvané Prkačka pravidelně zpestřují konec léta v Lužicích. Ty letošní přinesly novinky, tou největší byla překážka na trase. Letošní ročník jsme nazvali Lužická Sahara, to napovídá, že pojedeme přes písečnou dunu, takže uvidíme, kdyby nějaký traktor zapadl, je tu V3S-ka, kdyby zapadla V3S-ka, je tu autobagr. Bagr nakonec potřeba nebyl, stačily silné mužské paže, což vyzkoušel hned první závodník. To je úplně normální. Vždycky ten první to má nejtěžší a vždycky ho musí někdo potlačit. Nějaké ty otroky, které musím najít, aby mě potlačili vždycky. Ani další řidiči to ale neměli jednoduché. Pořadatelé písečnou dunu neustále kypřili, takže těch, kteří potřebovali pomoc, bylo více. Někdy ale stačilo jen se pořádně rozjet, což zjistila i pořadateli ohlášená jediná žena závodu.
Já jsem tam chtěl hodit uzávěrku, ale nějak se mi to nepodařilo, tak jsem se rozjel a profukl jsem to. Na trať vyrazilo více než 20 místních i nadšenců z blízkého okolí. Mnozí se inspirovali při výzdobě svých strojů a volbě oděvu tropickými horky, které panovaly, anebo současnými problémy s migranty. Především ale ukázali, jak si dokáží poradit s nástrahami tratě a rozdělením do nových kategorií. Kategorie jsme trošku změnili, dřív jsme měli jenom kategorie lehké, těžké stroje, ale začali nám jezdit krásné veterány, takže jsme to rozšířili, takže máme kategorii dvojkolky, což jsou Terry, Variny, čtyřkolky, takové ty TKče, Kuboty a doma dělané stroje a potom veterány, což jsou tady ty krásné 25ky Zetory a Supry a tak dále. Novinkou pro diváky byl košt chlebu. Připravených bylo 9 druhů. My jsme se pokusili oživit tento prkačka zase něčím novým a vymysleli jsme právě ochutnávku domácích pečených chlebů, protože všechno se pořád degustuje, víno, zelí, všechno možné, okurky a chleba, to jsme moc neviděli nikde. Každý z chlebů byl jiný, ale všechny byly především doma a s láskou pečené. To byla poslední zpráva, přeji vám hezký zbytek dne.